Furt? Furt? Do piče to hodím vše. Zase. Není to, zase to v piči. Zase to v piči. Je to v piči. Furt? Furt? Ne. Furt? Furt? Do piče to hodím. Zase. Nebo ne? Není to, zase to v piči. Ne, jde to, jde to! Jde to! Tak to toho slavu, kurva. Tak to oslavíme. Tak to oslavíme, když to tady při té příležitosti. Tak to já jdu oslavovat teďka. Jdu oslavit tady tu party. Ale, kurva, než půjdeme hrát, tak mě mrzí, kolik lidí tady dokáže napsat, že fety já na to seru. Kurva, tohle byl technický problém, za to já prostě nemůžu. Takže když se ti to nelíbí, tak pakuj do piče. Pakuj do piče, já jsem udejchanej fety pilou. A chci říct, že i když jsme sami někdy na to, i když dojdou sušenky, i když to vypadá, setkou od Roby na fety, jenom tě ještě, aby jsme nečekali. Brácho, díky moc. Děkuju moc. A i když jsme na to sami, i když nic není v lednici, i když se zdá všechno ztracený, i když se zdá všechno v piči, že, ne, že nebudeme mít ani na chleba, že tě nepustijou na tobogán, protože vážíš 300 kilo, nebo slečinko ti dojde rtěnka zrovna, když chceš jít někam ven a cítíš se úplně odepsaná, nebo když se ti chce strašně srát a nemůžeš se vohnout k tomu, aby si zavázal z boty, i když se cítíš tak na dně, že když si chceš namazat chleba, tak ti dojde v půlce máslo. Tak vždycky. Vždycky tady bude někdo, vždycky tady bude pár těch superových lidí, kteří tady budou se mnou vždycky, když budu v největších hovnech. Když budu v těch největších hovnech, tak tady budou ty nejlepší. Ti, co to vydržej, nebo někam zrovna nemusíou jít, ale necítím se ztracenej, necítím se vůbec ztracenej, kurva. Jsem svůj a i když jsem tlustej, i když nemám někdy chuť ani jít ven, protože tam chodí tolky v legínách a oni mi říkají, že já se nemůžu podívat, protože jenom se na ně podívám, tak kurva slousnou. Tak tady jsem svůj. Za tady tím komplem, za tady těma dvouma monitorama a tady s těma superovejma lidma do piči. My jsme top bitch. My jsme elita bitch. A i když proti mě bude technika a budou se mnou chtít všichni vyjebat, tak já to nějak zapnu a zprovozním, ale jedeme znova. Jdeme prostě znova, protože na to máme, i kdybychom neměli co jíst, to píč. 100 korun od ASTX, brácho, děkuju moc. Budeme držet, dokud to půjde. Prostě Fety Army, BTV, Bavorov a BBS forever. My na to máme, bíč. My jsme Fety Army už 5 měsíců a nás nemůžete rozbít, ani když nám kurva vyprete elektřinu. Tak si do píči vyrobíme vlastní. Budu šlapat na kole, abych mohl streamovat. Kecám, to bych nedělal, ale i tak to nějak dám. My nejsme jen tak obyčejný Steam, my jsme kurva army, my jsme family, my jsme prostě elita, bitch. To pochop. Tohle není konec. Tohle je začátek, no piči. Tohle je začátek nový éry. My jsme rebelové, dáme si tatarku na rejžu, do piče. Kdybych měl kurva prdět do nějakého tady plynového kotle, tu elektriku vyrobím! Protože já budu streamovat a i kdybych kurva neměl ruce. Do piče. Dámy a pánové, chulibrci, kundibádi, štětky, internetový bič, zlatokopky, krásný sladký květinky, vítejte na channel. Nevím, co tady kurva dělám ve půlnoci. Tak jo. Tak se zase uklidníme. Dobře. Já bych si šel nejraději povídat do World of Warcraft, protože už je půlnoc. Každopádně ta GTA byla prdel. To GTA byla prdel asi. Ale nechtěl jsem rozjíždět nějaký GTA.
Každopádně přemýšlím, co budeme dělat, jestli budeme si povídat nějaký keci. Vebo si můžeme říct nějaký příběhy. U GTAčka nebudu moc povídat, takže